Tak znovu dobré ráno do České republiky. Já to vítám vedle sebe brankáře Honzu Plachého, Benjamínka naší výpravy, který si včera v 17 letech připsal premiérový start za teplické Ačko. Honzo, jaké to byly vůbec pocity, když jsi se dostal do přípravy s teplickým Ačkem? Tak vůbec jsem to nečekal, protože jsem byl vlastně v A dorostu. Zranil se Tomáš Grigar, co všichni víme, takže dostal jsem tu šanci a moc si vážím. Dostal jsi se i sem do Medulinu s teplickým Ačkem. Čekal jsi, že se dostaneš vůbec do nějakého zápasu? Tak čekal jsem to, protože se vlastně prostřídáme. Moc si toho vážím, jsem rád, že jsem tu šanci dostal a doufám, že dostanu další šanci. Tak zápas proti Hornu, hned vychytaná nula za Ačko v prvním startu, takže jak jsi ten zápas užil? Ten zápas jsem si užil úplně maximálně, kluci byli výborní, podporovali mě a jsem za to rád. Tak jak si vůbec užíváš celé tohle soustředění s Ačkem, protože určitě je to něco jiného než soustředění s dorostem. Tak určitě je to něco jiného, protože v A dorostu jsme jezdili maximálně do Roudnice a tady hnedka Chorvatsko, luxusní hotel u moře, 5 hřišť nebo kolik je tady luxusní tráva, je to fakt něco jiného a moc si to užívám. V 17 letech s Ačkem, to je poměrně brzký start dospělé kariéry. Jak tohle zvládáš? Tak myslím si, že to zvládám v pohodě. Je to fotbal, který mě může posunout dál. Je to úplně něco jiného než Fádor, je to tvrdší, rychlejší a snad se tady ujmu a bude to dobrý. Jaká to je škola ve společnosti Martina Slavíka na podzim i při trénincích třeba s Tomášem Grigarem? Tak škola to je úplně úžasná, protože ty kluci jsou šikovní, všechno umějí, už to mají vychytaný a snažím se od nich okoukat to nejlepší. Já na tebe musím prozradit, že před tímhle rozhovorem jsi byl asi nervóznější než před včerejším zápasem, je to tak? Tak nervózní jsem ještě teď, je to něco novýho, dělám rozhovor poprvé v životě, takže nevím, co mám říkat. Tak, ať se tedy daří v další kariéře, především třeba i za teplické Ačko. Já ti děkuju za návštěvu a přihlásím se znovu zítra se studiem Medulin. Naschledanou. Tak děkuju, naschledanou.